Krásný dobrý den bytosti, jmenuji se Pesek Broniš a dnes bych vám chtěl představit tuto krásnou malou G-čkovou koncovku 44 cm dlouhou. G-čkovou je, protože skutečně je v takzvané G-čkové lidické stupnici a je takhle krásně zpracovaná. Má tu jeden velký otvor dole, kde se používá buď dva prsty nebo dlaň na zavírání. Tady má duší nástroje, ta je otočená vždycky dolů, to je lepší. A pak je tu malý otvor, do kterého se fouká. A moc se drží jenom takto pištělka. A se úděchu se mění tón. Nebo i hluboký se dá. Jazyk, takže to je staccato. A pak se dá přidat prstík nebo ta dlaň a je to. Typický rozfuk pro koncovku a dají se hrát i písničky. Dá se hrát pravou i levou rukou, to úplně jedno. Nezáleží tam tedy na straně. Krásně vyvedená G-čková malá 44 cm, 43 cm dlouhá koncovka neboli velikodní píšťala. Mějte se krásně a těším se na vás.